Jo? Jo? Já si chci dupnout. Je ulomil, pičo. Ty jsi to ulomil? Něco mi tu chybí. Ten telefon jako jsme skrtali, no. Telefon žije. Promiň, Kačo. Máme ještě 4 nohy. To půjde na spolužáky. Kada se bude strašně učovat. Či to je telefon? To má dneska už? Já nevím, uvidím. Pičo, síla všemocná. Ruce rozbíté. Nic, to už víc nebude. Půjde, zkus. Tady to končí. Ale normální telefon budu se dal úplně, takže Motýl, tady máš telefon. Další. Tu houbu úplně znič. Nemůžu, už bolí ruce, jak chci. Já už nebudu ničit, mně to stačí pro dnešek. Já jsem si taky hodila. To je 6 hodin ve škole, kurva! 6 hodin ve škole! Ten koš, co to říká? To si říká na konci školního roku. Na konci školního roku ten koš rozkopu s karasem, to zničí úplně, pičo. Koš tady na Mikole. Ale asi až po maturitě. Po všem, pičo. Maturiky do školy je hezký. Jo. To přijdu rozkopat. Přijdu do školy, do třídy, kde bude Máňa se zrovna učit. Úplně to rozkopu, pičo, jak ten telefon. Jestli chceš, můžeš si brnknout. Jo, můžu třeba? Někde. Sluchátko je tady. Tam je. Tady je sluchátko. Pojďte si zavolat. Klavesnici nemáš? 7, 3, 2, ne, 7, 3, 2, 2, 1, 7, 4, 5, 3. Halo, jako hluchý. Jsi se mnou? Halo, zavolej se. Ne. Máňa, co dělá? Tak to je moc. Jsem stůl. Je dobré. Spokojeno? Je mi dobře. Prodej ho, chcete koupit telefon? 34, 10.